Ahoj, dnes si ukážeme, jak zpracovat sérii fotek hvězdné oblohy tak, aby vznikla fotografie s efektem Star Trails. Nejprve vyvoláme RAVy pomocí Lightroomu, Camera Raw nebo podobného programu. Otevřu v něm všechny fotky a označím si první. Úpravy provádíme nejdříve na jedné fotce ze série. Nejdůležitější je vytáhnout kontrast a rozumně fotku odšumět. Zřetelnost nám pomůže zvýšit kontrast mezi hvězdami. Můžete také použít lokální úpravy, aby nedošlo ke zbytečné degradaci popředí scény. V tomto případě přechodový filtr. Natáhnu jej tak, aby nezasahoval do střechy. Snížím expozici a tím fotku vyrovnám. Žlutého zabarvení se zbavíme tím, že snížíme teplotu barvy. Pak vytvořím ještě jeden filtr z opačného směru, kde expozici zase trošku stáhnu. Když máme hotovo, před nastavení si uložíme a aplikujeme na celou sérii. Tak, že označíme zbylé fotky, klikneme na ně pravým tlačítkem, najdeme na položku nastavení vyvolání, vlastní přednastavení a tam už potom máme naši pojmenovanou položku, v tomto případě Star. Tím se efekt aplikuje na všechny fotky a můžeme exportovat na pevný disk. Uděláme to stejně, opět pravé tlačítko na všechny fotky, pak položka exportovat a exportovat. Vybereme složku, kam chceme všechny fotky vložit. Můžeme nechat zaškrtnuté i do ostření fotografií. To je v položce zostření výstupu, zostření pro obrazovka a necháme klidně standardní a dáme exportovat. Export potrvá v závislosti na rychlosti počítače, ale tím, že těch hravů bude hodně, tak to může trvat klidně hodinu, dvě, v závislosti jak velké rozlišení čipu máte. Ještě provedeme zarovnání a drobné úpravy fotek. Označíme všechny vyexportované JPEGy a otevřeme v programu, v mém případě Optix Pro. V tom označíme všechny fotky. A vyberme nahoře srovnání horizontu. Označíme střechu, jakože to je ten výchozí rovný horizont a dáme Apply. To samé jde udělat v Camera Raw nebo přímo ve Photoshopu. Konec konců to jde udělat rovnou v Lightroomu. V tomhle programu navíc trochu odstraním šum a exportuji zase fotky do JPEGu do jiného adresáře. V tomhle případě už bude export rychlejší. No a takhle vypadá výsledný JPEG. Jsou zde vidět světelné stopy od letadel, které na výsledném snímku působí rušivě. Je tedy vhodné je vyrtušovat ještě v této fázi, než se snímky spojí dohromady. Já se tím teď zdržovat nebudu. Spojovat fotografie můžeme buď ve Photoshopu, nebo existují sofistikované programy, jak Star Trails nebo StarTax. Fígy ve Photoshopu je, že naimportujeme celou sérii do jednotlivých vrstev. To znamená, klikneme na soubor, skripty a načíst soubory do balíčku. Vybereme procházet, zvolíme všechny JPEGy najednou, buď tak, že označíme myší, anebo zmáčkneme Ctrl A nebo Command na Macu. Chvíli trvá, než se soubory vloží. Pak stiskneme OK. Uvidíme vpravo, soubory se přidávají každý soubor do jednotlivé vrstvy.
Pokud je naimportováno, tak označíme všechny vrstvy. Takže klikneme na první, sejdeme dolů, stiskneme Shift a klikneme na poslední, tím pádem se nám označí všechny. Fígl je, že zvolíme prolnutí vrstev pomocí zesvětlení. A výsledek je prakticky hned hotov. Pokud chceme, fotku uložíme. Teď si vyzkoušíme program Startax. Tento program je velice jednoduchý. Stačí naimportovat snímky kliknutím na ikonu Open Images. Opět vybereme všechny soubory, opět Command nebo Ctrl A a otevřít. Teď akorát stačí zvolit metodu prolnutí vrstev. Nejprve ponecháme vyškrtlou volbu Comet Mode. Blending Mode je stejný na světlejší, to znamená Lighten. No a stiskneme čtvrtou ikonku ze zhora, to znamená Start Processing. A čekáme. Tento program jede vrstu po vrstvě, takže vidíme, jak to postupně naskakuje. Výsledek je tím pádem velice podobný výsledku z Photoshopu. Pokud ovšem zaškrtneme Comet Mode a nastavíme si délku, půjdou dráhy zdánlivě roztraceny. Takže tlačítko Comet Mode, dáme dlouhou v tomto případě dráhu a opět Start Processing. Rozdíl je v tom, že jak se fotky nasčítávají, tak to postupně prolne čáry tak, že vypadají jako, že se ta cesta nasčítává. Ten efekt vypadá trošku jinak a jsou tam vidět i ty konce hvězd. Obrázek uložíme, případně ho doladíme ve Photoshopu a máme hotovo. Doufám, že se vám video líbilo. Tady je výsledná fotka. A přeju dobré světlo. Tak ahoj a pojďte fotit s námi.